Dobrý den, tato část videoprůvodce vás seznámí s přidáním nových uživatelů a nastavením jejich uživatelských práv. Pro možnost této volby se přesuňte do záložky Adresář a karty uživatele. Následně pak máme v levém menu možnost volby Nový uživatel. Touto volbou se přesuneme do prázdné karty pro nového uživatele jako takového. První položku kód prosím nevyplňujte. Jedná se o automaticky aplikací vygenerovaný kód, který je identický pro každého uživatele a je neměnný. Další položkou je přihlašovací jméno. Toto jméno je také neměnné a proto jej doporučujeme zadat v intencích vaší společnosti. Následně zadáme celé přihlašovací jméno daného uživatele a samozřejmě musíme zadat i vstupní přístupové heslo, které si tento uživatel po svém přístupu samozřejmě změní, tak aby nikdo jiný nemohl vystupovat pod jeho identitou v rámci této aplikace. Pokud si přejete uvést telefonní kontakt nebo e-mail nebo mobilní spojení na daného uživatele, tak aby bylo přístupné pro všechny uživateli této aplikace, máte možnost do políčka Kontakt. Oznamovací e-mail prosím nevyplňujte, pokud nevyužíváte poštovních služeb této aplikace. Dále vám doporučujeme uvést nadřízeného dané osoby. Uveďte nadřízeného nebo přímého nadřízeného, kterým je například pan Kamil Fiala. Toto jsou základní nastavení v záložce obecné. Nyní se přesuneme do záložky práva. Předpokládáme, že uživatel se může přihlásit do aplikace a je aktivním uživatelem. Doporučujeme vám zvážit, zda může administrovat aplikaci. V případě, že zvolíte, že dotyčný uživatel může administrovat aplikaci, může provést této aplikaci veškeré změny, včetně uživatelů, a může nastat situace, že jednoho dne se například do systému nebudete moci přihlásit. Jsou zde na výběr i další možnosti, zda může importovat záznamy do aplikace z jiných systémů, zda může upravovat uživatele nebo případně mazat poznámky. Sestavy jsou spojené s činností jednotlivých uživatelů, to znamená, pokud zadáte, že může používat sestavy anebo je může zasílat, pak zároveň bude mít přístup k informacím o všech uživatelích. Nicméně pro naši potřebu je nejdůležitější tabulka práv, kde jsou rozhodující položky kontakty, příležitosti a komunikace. Zde rozhodujete o tom, jaké kontakty může daný uživatel vidět, upravovat, případně jaké příležitosti on může upravovat, zda pouze vlastněné, či i ostatní, zda, co a jak může mazat. To samé platí i pro komunikace, zda může upravovat komunikace, které jsou pouze jeho, anebo zda může upravovat i komunikace, které jsou ostatních uživatelů. Toto je základní nastavení pro každého uživatele. V případě záložky chování je možné doplnit takzvanou patičku e-mailu a samozřejmě i nastavit, v jakých e-mailech se má tato patička zobrazovat, případně i jaký je výchozí formát elektronické pošty, zda se jedná o prostý text nebo HTML. Doporučujeme zaškrtnout oznamovat mi nesplněné úkoly. Záložka adresa je spíše určená, pokud do vašeho systému mají přístup spolupracující, respektive distributorské firmy. Kalendář doporučujeme prozatím nevyplňovat, obdobné platí pro práva, teda pro role jako takové. Nyní následně dáme uložit veškeré informace k tomuto uživateli a tím pádem je zaveden do systému aplikace registru stavebních projektů. Děkuji vám za pozornost a přeji příjemný den.